Zdravíčko, tady peklím. A plejna. Ze všech stran. Aho. O, také dlouhé vlasy. A má nějaký kyborg oko, nebo co to je, jedno oko velké. Podla sama, ha? Jo, jasné. Anime. No. Play, play. Mojemu se jim trošku doplětli skiny. Hej. A tak nakonec, keď jsem se připojil, tak mám taky to. A dobře, no, čo už. Playdo nafasoval skin od Mojangu. No. Baterku, konečně jsem na ní vzpomněla, vyndám ji. Tak. Ináč, takže no. Za video jsme robili trošku menší zmeny. Aha, vlastně. Poviem, no. Takže vycraftoval jsem tuto baterkostroj, Badbox. To je taká batéria, dokáže udržet v sebe 40 000 eur. Ohni, ať na ní vidí diváctvo. Tak mu otvrtěš. No, dokáže udržet 40 000 eur. No, já se právě k ní nedostanu. Jo, dostanu. Jaj, tak já se uhnem. Hej, tady ta krabice, abyste viděli, tam to. Takže má v sebe kapacitu 40 000 eur, čo veľmi veľa nie je pri tých lepších prístrojoch. A je to taká v podstate poistka, že sa im nespália prístroje. Ale to som vycraftila až neskôr, takže máme tu aj LV Transformer. Star 4, aby videli, ako sa kraftuje. Aj tá baterka aj. Jo. To. Transformátor a baterka. Nie je taký problém zase vycraftovať. Takto a baterka. Trafo v podstate som vyrobil skôr, pretože ten náš generátor lavový niekedy trošku viac vypustí energie. Takže v podstate tam má šanca, že sa tieto prístroje tu nás spália nám. Takže preto. Tak, no a máme to kvôli nabíjení, máme to kvôli nabíjení baterky, aj, co dávame dole do no, recyklera, čo sme tak v minulom diele vykraftovali a som ho presunul dolu. Pomocou takej šikovnej mašinky, lebo on sa bežne nedá vykopať krumpáčom, vypadne z neho nejaké no, vypadnú z neho len súčiastky proste. Len ten casing. Takže na to je taký wrench. Už je opotrebovaný trošku, som s ním presúval niečo. Som celkovo viacej mašiniek už. Som skúšal pozíciu, že v podstate kde bude ten recykler tak najlepšie položený. Takže preto. Jo, a vyrábí sa. Aj potom ešte som. Aha. Jo. Potom som ešte otáčal trošku tie mašinky tu nám. No, keď ich položím, tak oni sú odvrčené základnom, no, v základne. A proste tam ich treba potom s tým wrenchom pootáčať a tak ďalej, takže preto je hups opotrebovaný. A takto. Potom sme tu narobili veľkú zmenu. Ešte dve také tu nás sú väčšie zmeny vlastne. Toto krásne námestíčko, ktoré ešte nie je hotové. V strede bude taká fontánka, toto tu ma bude všetko ešte vydlažené krajšie a tak ďalej. A urobil som konečne osvetlenie nášho domu. Lebo v noci tak pekne vyzerá celkom, že sa keď tu je svietivé niečo, ale je tam dobře glowstone schovaný za těma lamelama, vypadá to docela dobře. Osvětlovali jsme to tady taky docela a prostě terénní úpravy, náměstíčko, rovinka. Aha, kolem, a pigment. Jo, jde za to. Jasně, klasický zombík. To nebyl zombík, aha. To byl klasický zombík. Jo, tak. Kolem potom portálu jsme to tu srovnali. Tu já jsem urobil hore okénko, všem rebrík ku okénku, které vedě ku Nedervartom, ale tam se nedá dostať. A urobil jsem taky štěl věznice v podstatě Nedervartovej. Takže celkom pěkně to tam vyzerá. Já to vám to ukážu aj znutra. A stane tu na potom, veď můžeš jít hore pozrieť, aby vás o tvoji hey, diváci viděli. Když se tam nedá dostat, tak jsem si říkal, že nejdu. Mm-hmm. Aha, takhle vězení. No jo. V peci potom tu máme našej vypekacej. Milion aj peť všetkých možných vecí, čo existujú len. Hej, tam je teď hafo toho, těch kovů nalitých dohromady. Seklo to, takže jsem nepočul nič. Aha, hafo nalitých kovů dohromady, že tam je. Uh-huh. A tady je nějaká ta balkónik. No, počkej, veď pojedeme ukázat zvnitra. Já vím, no, vnitřkem. Je, jispečku. A tady si mi ho zabral. Já si myslím, že ty jsi ho vzal právě. Tady chybí osvětlení, tady je to. Mi to ukazuje sedmička, no, před vchodem. Nevadí, to a trošku mluvou přežijeme. Tam pak zakopem, když tak ještě nějaký glowstone. A co jsme to? Proto jo, jdeme na no balkon. Jdeme na balkon. Tam? Dobre, takže není já tady? Počkej, já jsem myslel, že sem, sem, aha, sem, není. Tak to jsem už pak já zvolím po schodě, víš, aby ještě jsme neukazovali jednu zmenu. Ups, a mohl to posunul níže. Dobre, tak jdeme sem. Nie, já jsem zase to dobra bral sem.
Já se vozím hore domů, dobré. Já nemám Byla jsem torčky, docela tady takhle. taky chybí světlo. Tak můžeš ho dať? No nemám Torčky. právě torčky, ale udělám Jej. si ještě narychlo. Už tam dal? Tak já už si to jenom dodělám. Celý stek rovnou a je klid. Tak, dobré. Takže jdem na balkon. Já jsem to takto otočkoval. Aha. Dám točky do rovnaké úrovně, aby nebyla jedna vyššie, druhá nižšie. Či vlastně otočkoval, čo to vravím, o paved white stoneoval. To je teda složité slovo. Je, au, au, to se dá přeskočit. Zabradlí. A odtud je takto vchodno na náš mikrobalkónik. Takže takto, a potom ještě hore máme hups, tu věznicu. To jsme viděli, ještě zevnitř, no? Mm-hmm. Strávíme půl videa jenom popisováním novinek. No, když jsme toho videa urobili. Trošku jsem zkoušel lektváry, urobil jsem poison lekvár. Lektvár, ne lekvár. Pro české diváky marmeláda, nebo povidla, nebo tak něco. No. Tady je, aha, obsidian brick. Mm-hmm. Je také záhadné bríky všade po našem dome. Wow. To jsou ti s tím feather fallingem. Takže chceme vzít ideálně 4 monster spawnery, zombíky a skeletony. Svést je všechny na jedno místo a udělat 4 spawnerovou XP farmu. Vymysleli jsme, že to dáme dolů do branch mineu v podstatě. Já jsem si v kreativu nějak vyzkoušel narychlo nějaký prototyp, uvidíme, jestli to tak půjde. A ty jo, skokám. Takže teď si musíme vyrobit vozík, na který naložíme ty spawnery. Jdeme vyrábět vozíky a vyrobíme si dva, každý jeden, ať můžeme... Já mám po 3, tak počkej, 1, 2, 3, 4, 5 a jedno dřevo. Tu máš jedno drevo? Drevo mám, když tak. A ty máš 3 diamanty, stolik... teda? Počkej, jsi... hej. Takže já si vezmu tento 3. Stolik, to je volný. Hej, ukáž teda, jak se to... Tento tu má vpravo, vidíš, ne? Doli, jasně, to je ten. No, nech z těch sem a toho, to si najdu. A diamantový urobíš takto. Jo. Tak to si... Doli, v podstatě, daj tam iron a já ho rozložím. Iron, to se ti poví, já si ho musím... Jo, tak, ty ho rozložíš. No. Tak. Ano, a dřevo. A dřevo. Tak, jo. Takže mám doly a teďka... A diamant. Takto. Cool. Tak jo. Lebo s tím klasickým jdu brát jen bloky nějaké. Jo, aha. Rudla po česky se to jmenuje, to zařízení. Lidově po česky. Vás je to vozit. Vezmi Albo. Rudlu, jdeme něco odvést. Albo. Ludovo posouvatko. Keď skáčeš, tak ješ rychlejšie trošku. Hej, ale je to pro diváky poněkud úpavější. Pro mě aspoň, když jsem divák, takže tady je skeleťák. Je tak, ty blbost, že oni vylezou. Tak, takže co, mám ho tím dolí, mám no. mít vybrané na a kliknout na něj pravým asi. Ano. Jo, a je pryč, aha. Teď mi to tam napíše Diamond Dolly Monster Spawner, jo, Mining Fatigue a Slowness mi to dalo, aha. Hej, ale je na to finta. A není to ani tak moc slow, to by se, to je v pohodě, to není taková hruza. Je na to finta, a máš no. batoh? Mám ten, tu kapsičku. Já si to dám do batohu a teraz můžem létat v pohodě. Knapsak bez mám. Bez. Do no tak se dej to knapsaku. Jak se to používá, vyberu si ten tabulátor a dám si ho tady, jo. A už je to normál? Jo, nemám, no? nemám, aha, fakt, to je taká finta. Easy. Tak a jdeme teraz dolů, do branchu. Předhodl jsem vidět, trošku vítě. Ty jsi ve zdi, jo, ty jsi celý nějaký pokažený teď. Tak tě vidím, já tě vidím ve zdi. Jedeme, ty jo, my jdeme hluboko. Už jsme přejeli standardní patro. Tady je to nové. No. Furt je to trošku nové. Trošku jsem to předhodl. Měl jsem si připravit torčky a sázet je tam po cestě kolem. Hej, ale nedávaj takto. Pozdě, ne, no, ne, pozdě. Ne. Tak lebo vtedy sa zasekne výťah, vieš? Hej, tak už zasek... tam je bok. Dobre, ne. Lebo som to zničil ešte, keď si to tam dal, ale... No a plán je, že to uděláme tady. Já bych to tady srovnal na tuhle tu výšku. Dobre, pomôžem. Já nemám žádné kamení, tak jsem si nějaké musel nejdřív rozbít.
souvislé plochy mi můžeš nechat na ten, na, víš co, na palici. Tak jak to zhruba je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Našel jsem diamanty. Aha, pěkně. A další diamant, tak, wow. No a máš ty? Já prostě, jen a tak těžíš to aspoň tím? Víš čím? No, mám fortunom. Fortune. 15 diamantů. Cool. No a uděláme na ně mačkadlo redstoneové bych udělal. No. Akože jich to přiškrtí, hej. Hej. Takže hooperclock a do toho bloky. Jo, jo, tak bych to nějak si viděl. Jem, tak si raz robil na Spydrone, ne? Na, jo, jo, něco takového bylo. Nepokročilom světě. Už já nepokročilom, ale pre nepokročilý. Hej. Tak. No a kolik to tak máme? My potřebujeme, dobře, když to dáme raz, dva, tři, čtyři, tak teoreticky tady by byl střed. Je to aspoň čtyři na každou stranu, asi je. 3, 4, v pohodě, 4, jo, to je větší, než potřebujeme. Takže řekněme, když tady bude podlaha, tak potřebujeme 7 kostek nahoru a pak je první ten, haha, první spawner. Spawner. Počkej, tak já se vyskáčem, hodně kocky ještě, prosím. Přemýšlím, jo. 6 kostek je minimum, dáme 7, protože tady bude voda, jo. Žebříky by se hodily, máme tu ten... Kolikou blokou jsem nad zemou? Teď si 3, jo. Bude 4, 5, 6, 7. Tak osvětil jsem si to tu, ale jsem již neviděl. Pá! Tak, hore máme kuponovému spawneru. Co máte? 3, 6, 9 žebříků jsem si udělal. Mhm. Aby jsme rozjeli ho. Hej, aby se potom sloupu dalo. A tam to vykopat 4x4. 2, 3, 4, 5 zatím je tam, jo? Je to tak? Raz, 2, 3, 4, 5. No tam bohužel 8x8, nebo tak nějak vykopat. To bude teď asi kopačka, vlastně to máme místnost. Jestli to neudělat, no to nepomůžem si. To tak musí být vysoké. S kladivkom to je 16x16, to je jeden junk, to je v pohodě. Hej. Kladívkem nějakým jiným, ještě očkej, teď jsem tu výšku, to už je 7 teď, nebo? No to je teda 7 přesně. Jo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, takže tam položí já, ten, jo? Au. Tak tam polož spawner. Asi ten spawner už, nebo já nevím. Nebo asi ne, oni by se začali rodit, že? Takže nejdřív kolem. Daj tam nějaký blok typu dirt, věř, aby to. Když budu 4 na sebe, hovoríš? Označit. Jsem tady vyrazil asi světlo. Tak jo, tady budou spawnery, dobře. Takže raz, dva spawnery, 3, 4 spawnery. Tak, toč. Tak a teraz 8x8 tu na, hej. 1, 2, 3, 4, 5. Jak těkutina hnusná ma zaplavila. 6, 7, jo, vychází to jasně. To budeme stříhat ještě. No, aha, no, tady no. Dole. A ona se nedá teraz ani zastavit? No. Furt teče. No, měla by ne, proč by ne. Dole se mi zastavil teďka. Dolu už zmizela. No, tak ji otvor, bo ona nevyteče. Vytekla, je pryč právě. No já vím, ale mě nevyteče. Jo, dole. Aha. Dobře. Čekaj, ona sebrala ty, sebrala žebříky a podobně. Tak už teče. A ty už jsi zavřel teda? Nebo co? No já jsem mu jako tak zavřel, ale... No jako tak, no. A. Jau. A jsem dole. Hore to je problém tím, že tam jsme narazili na jazero zrovna. No to se dalo čekat, to je furt všude pořád něco. Nemáš torče? Mám, právě tu teď dávám. Hodíš? Alebo hore je tma ako v rohu. Ako v rohu guľatej miestnosti. No a jak to tam teda vypadá vůbec? Furt nevím, kam ses dostal. Tady vyteče na mě někde voda, když budu kopat dokola. Tak, dobré, tady je jeskyně. Tím pádem to nám ušetří práci, akorát tu vodu musíme zrušit. Mhm, to je jednoducho.
Taky si myslím. Počkej, nezastavaj to. Hotovo, to asi stačí zatím. Tady budou ty tři, dobře. Ojorit, auhlie. Já prostě hoci kde kopněm a zrazu tam mám nějaké orečko, alebo čo. Orečka jsou tu husté, no, to tu je všude, a nebo vodu, nebo lávu. No, kopal jsem jeden bok. Kopal jsem jeden bok a zrazu už tam bylo 5 asi jeoritu. Co robí na zemi nějaké škvrny? Z čeho to je? Počkej, pojď sem. Já tam něco vidím, ne, nevidím. Vidíš? Ne, mně se nerobí. Tento blok. Ne, neskvrňuj. Jo, leží na něm taková čárka černá. Druhá, třetí, to kapes horá, tady je ten olej. Jau. To je on. To je ta nusná těkutina, kterou já nechci vidět. Torčky. No tady máme tři a my potřebujeme, počkej, čtyři budou, raz, dva, tři, čtyři, aha, tak ještě víš, fíha. No, to budeme kopat, ale tak mám na to nástroj, tak to bude rychle, ale tam potřebujeme už jenom, oni se můžou rodit ještě nahoře, jakoby, tak teď je to, ano, ten strop, který je na tou torčkou, tak to je strop, který chceme. Čili to, tak to je. A do hajzlu zase. Problém. Jak to? Narazil jsem na výťahovou šachtu. Cože? Jo, my jsme blízko vlastně, ano, jasně. To je v pořádku. To jde zastavit, to zastavíme a... Tak. Já to tu zavřu, jo? Jsem teraz do jaskyně, dobře. Já to doma otočkujem, či najdem nějaký spawner, jako to já zvyknem. Našel jsem něco světivé. To je creeper. Slyším. To počuješ, že tam... Teď tu výbuch jsem slyšel. Wow. Se dá počuť pěkně na dělku. A my klidek, natáčíme. Takže to je spawning místnost. To nepochopil zatím z nášho cenia. Tak. Místo té hlíny budou spawnery. Nevím, či to velmi zdvihneš ten strop. Jak to? A je tam zas. To zmyslel. Aha. Ropa. Vyskočím tam. Ještě o jedno pak bude třeba, tak to si tam udělám ještě. No. Tu natěče voda, tam je ropa, tu je další ropa. No to je na nervy, ne? No, to je vždycky. Kde jsme? Tady jsme, tak jo. Ještě v tomto modpacku, v jedna všetké se tak veľa těch vod generuje. Počkej, to na to bude 4 alebo 3 bloky? Tak, teď jsem to teda udělal řádně. Ať se utopím. V černom bahně. Rozliatý smog. A kde to jsem? Fuj. Tak. Aha. To se dá považovat za trošku bohaté blato. Saudská Arábie by byla nadšená. Už jsem to... Au. Dej tam taký hashtag, že no rasism. Už jsem to zavřel, nezavřel, sakra. Ach jo. Jo, zavřel, aha, už to slízal. Mm-hmm. Dobře. Tady to zase pobralo torčky a ty a... Jde to tam dokončit. Žebříky. To se týká torčkové činnosti. Asi to pak rozstříháme prostě jenom na ty podstatné momenty. Ještě do toho voda. Takže toto za mě pojde dost preč. No právě, že tam bude vidět, jak se trápíme. No, alebo i to je možné. Nechal bych tam nějaké ty... Zábery. Už jsem to? Ještě ne, sakra. Tak, už jsem to, jo, tak. Vodu jsem vyřešil, trochu. Ale ještě ten olej zasraný, sakra, už zasteče. A jak to vychází, jo, tak to už bych snad teď měl zvládnout spad. Já se na to nemůžem pozerať. Tak, super, tak. Myslím, že strop už jsem dosáhl, kam jsem potřeboval. Pokud se neobjeví ještě nějaký zase další zdroj. Nějaké nežadoucí těkutiny. Hej. Tak. Až já to narážka na nič, hej, či slime. Tak no, další vodu jsem objevil. Zase voda. Tyjo, to je nič tady. Nepotřebujem. Nějaké ti orečka, to mi teraz na mě treba. Lid ten si nechám, jo, toho máme stak a pol, to nepotřebujem. 15 diamantů, to nepotřebujem. Do lávy sníma. Nemáš nějaké drevo? Tady drevo mám jedno.
jestli ti pomůže, A asi sticky? ne. Sticky 23. Dobré. Tak hodíš 9? Co chceš? Teďka, počkej, co? Sticky 9? Aha, já si jich vezmem. Aha. Zrovna jsem je chytil a zmizeli mi pod ruky. Se napchávám jablkami. Skutečnými. Mhm. Možná je, že chrumkám, takže... Hej. Tu máme plno. Takže jsme vypěkali tento stone. Mám teď sebe teda 4 staky. Víš, z každé pece. Jo, já jsem tam teď ještě dal, na, aby bylo něco, no. To je schválně, to je v pořádku. No, hlavně když potřebujeme něco vypět, že nemám ani jednu pec volnou. No, tak to je horší. Tak máme 4 staky a 63. Čeho? Hladkého kamene? Mhm. A stak a 33 diamantů. Tyjo, tma, nevidím nic, někam jsem se... Uf, vůbec nevím. Aha. Já mám pro teba takovou menší úlohu. No, když dva dělníci kopou výkop 3 dny, za jak dlouho vykope 5 dělníků? Nebo myslíš jinou úlohu? Mm-hmm. Budeme muset i z Lenendru zase nakopat ten Ash, víš co, s ním topíme v peci. Jo jo, to je tou širokou lopatou, to není problém v Nedru. Exkavátorem, tak už jsem si vzpomněl. Širokou lopatou. Teď vůbec jsem tě neslyšel zase, linka to nedala. Já tady z té strany můžu zastavit ten výtahový volič, že jo? On je na druhou stranu otočený. Jo. Výtahový volič. To znělo jako volič vo volbách nějakých. Hey. Co vytáhne svého kandidáta z hůru. Tak nějak, zatím zhruba tady taky. Psíky už. Jo. Zde něco naštvalo. Co já mám asi jenom ale vyplé, že, jenom, že má zbrazovat jenom beacons. Aha, mm-hmm. Teď jsem si zapl science a je to latest dead. Aha, no jasně, to je moje. Takže já si vypnul. No bez, tak podnikám jindě, já to vím tam. Už jsem to vypnul. No a teď, když tam dáme ty síťky, klece, tak budou padat, tady bude voda, no a kam si je odvezem? Já to tu mám, zničím torčky. No, to ovšem bude znamenat produkci. Aspoň budu mít XPčka. Budou padat, proč to ničíš? No, já mám to, počkej, nemám to ničit ještě? No ne, teď budou padat, ale ještě to nechcem. Ještě tam stejně přijdu další 2. Dobré, jsou tam 4? Časa to tu děje. Jsou tam 4, jo? Aha. Tak já jdu rychle, zatím je tu asi vraždí, co bude padat. Padají tak hustě a já jdu pro vodu a natáhnem tu teď tu vodu a vyklidíme prostor. Tak jdu tu teda rozlívat vodu. A, ah, jak to spadl. A, ah, to si hops, to si ty, sorry. No. A někdo spadl a to si ty. Akorát, že ty jsi sem přišel, to třeba rozznat ještě. Au. Ty jsi vyrazil už ty torčky, to si spěchal. Au. A tady budou, co? No, potěž. To si jsme se unahlili s těma torčkama. Taky nožíš to? Myslíš? Mhm. No jich tam asi 50 dalo dobré. No právě, to, bude rychlá past. Au, hořím, jak to? Jo, to jsme hořlavým mečem seknul. Ale počkej, tvá voda je taká, čo dochádza. Co? Tak, počkej, tady by měla končit přesně, no jo. Tady to zrušíme. Já se dám AFK. Dobrou chuť. Sponzoruje Apple. Tak
keď zabiješ moba, tak do hupra spadnú jeho veci, nie? A XP poletia k tebe. Jo, takhle, no, může být. A z tej čestky potom pôjde taký motorček elektrický a trubkami sa to pôjde do takého systému tridiaceho, kde bude nechávať len kosti a šípy. A zní to meso, že napríklad si budeme nastaviť, čo chceme nechávať a čo nie. Aha. Takže tam taká jedna trubka je, nie je to zložité veľmi ten systém celý. Zase je zo pár ironu, železo nejaké a koniec. A diamanty samozrejme na tridiacu trubku. A tam sú len dva diamanty alebo tak, takže to je v pohode. Nejdříve nazbíráme, pak už to můžeme rozvádět, no. Mm-hmm. Stejně to bude dlouhatánský potom... díl, to budu stříhat tohle pěkně dlouho. Aby to mělo těch 40 minut nakonec, to bude. Ale to je klasika, vždycky mám 3 hodiny a pak to redukuju. A teraz to je hodina 30. Teď je to, no, hodina zhruba, já mám. Podle mých hodinek. A nebo když je chceme zastavit, aby nechodili, budou stačit dveře? Budou stačit dveře, to by mohlo stačit, dobré. Takže tyhle ty... A dva komparátory. Dobre, takže ironové dvere. Dobre. Pistony. Dvakrát lepivé. Komparátory, ok, sekunda. A počkej, ako dáš tam dvere? Tam tečie voda, nie? Aha, ona je sebere, co? No, nie, nezoberie, ale voda nebude tiecť, ale problém bude v tom, že v podstate, aj keď tie dvere budú otvorené, tak voda nepreteče. Aha. No, ale to berie ako blok celý. Jo. Takže v tom prípade tretí píst ešte. Budem to zavírat pístem, ten vchod. Počkaj, dva písty, nie? Obo aj hore aj dolu, bo ty mali by prešli potom. Myslíš, že by prešli, že to dole zavřu, že vyskočí na ten no, jeden? No, tak oni skáču vo vode, víš. Jo. Ale to nevadí, protože my zavřem v podstate tu díru, oni do ní nebudou moct padat. Jo, tím pístem zavřu tu díru. On se vysuje nad tou dírou, takže oni na to vyskočí, ale stejně zůstanou na něm vlastně stát na té kostce. Komparátory už mám. Tyjo, ty jsi dobrý. To je dobrá metoda, jeden je zásobovač, kraftíč. A druhý může stavět. Tak. Že se nemusí běhat hore dolů. Ve skladě vlastně, máš to všechno po ruce. No, momentálně o skladě nie som, momentálně na mestičku si projektujem. Čo a ako s ním. Tak, takže já už mám časovač, časuje. A teďka ještě ten jeden píst, tam teda dám, kterým se bude zavírat. Já se projektujem k tebe. No já myslím, že to vlastně teda, jo, ještě tenhle píst teda, abych potřeboval páčku, to je... Cobblestone na dřevo, že? Jo. Bude to stačit, no jenom, že to mi bude vysouvat všechny tři. Tak to tomu se vraví, že to nie je právě nejlepší způsob. Ale to je točka, já jsem chtěl ten páčku. Takže takhle. Ne. Jo, to musím dát ještě nad to, ježiši. Tak. Jsem si to zkomplikoval. A už to je hotovo. Co? Vchod. Cestu s nějakou udělal? Aha. To na, rebrík. Vidíš? Jo, pěkně. Dobře. A co to robí ten dolní pěst? Ty dva dolní budou mačkat. Aha. A ten třetí je jako zavření, ale nemůžu ho, teďka furt se mi nedaří ho, aby se, víš co, nespouštěli ten podní klasický problém, ale jo. To... Máš slep? Koho? Slep. Slep mám. Tak hodíš? Hodím. No, takhle ne. Jak jsi to udělal? To jsem já udělal, jo, ty jsi to tam aktualizoval, tak si to vyšlo. Si toč. Takže tady dolů nemůžeš takhle. Ne, my potřebujeme, aby oba se vysunuli. To bylo dobře, tam ta část je, jo, to je OK. Takhle, aby oba, ty dva spodní. Ale právě ten třetí, pak horní, vysouvá i ty pod nima, takže já tam musím od něho odvést, asi tam udělám kostku a prostě to přivedu vrchem k němu nějak.
Jako tak. Takhle prostě. Počkej, hore to nebude reagovat, ne? No hore to bude, právě to se přenáší dolů vždycky o jedno ještě, proto právě se vysouvají ten spodní. Já jsem potom dost zastaraný. Ale... Co se týká? To je ten důvod, proč se vysouvají tady ty oba vlastně, protože... Ne, není, to je vrškem, no dobré, nic. Zkusím zhybit na ty pik, jak jsem vykopat bedrock. Bude to sranda. O hodinu. Sranda. Tak to, jestli to si pomůžu. Asi nepomůžu. Mám tu torčku, nemám. Torčku redstoneovku. Ne. Ježiši. Tak, jak to teď vypadá? Zase oba. Choleráci. Tak ještě víš, to musím dát. Čekaj. Požičíš kabel? Kabel? Ne kabel, jakože kábel, ale... kabel, jakože cobblestone. Počkej, dovolíš? Jsem. Položit. Hej. Ups. Ups, sorry. Hovor mi, že které se vysunou dobře. No, teď jsou vysunuté oba zatím. Protože tam je ta torčka. Počkej. Dobré, ti to dva ostatní. Chci, aby jenom ten horní se vysunul. Podle mě to bylo dobře, akorát to chtělo ještě o jedno výš. Nevím. Do hupra nespadlo nič. To je jedno, to je tam se jen kabu, ale... Řešíme. Počkej. Já jsem chtěl, aby se, jo, abych nabil tu kostku, která je nad ním v podstatě. To by mělo podle mě stačit. Chceš páčku? Mám. Hej. Já bych to zkusil, no zase oba. Kam jsi dal, nebo jak to teď bylo? Hej, tak to zkusme. Tak to to nejde vůbec. Tak víš co, dáme to z opačné strany, ten písta bude klid. Ať není s těma dvěma, akorát teda žebřík tam nebude moc být. Počkej, alebo to zkusím ještě takto. Všechny tři. To je hlupé. Pěstý trošku. Logika redstoneová někdy štve. Já ho zruším teda a dáme ho... Kdybyže máme speciální kábel, že nepoužíváme redstone klasický, tak by se to dalo. Oveľa lepšie. Natiahneme jeden kábel, dáme tu na časovač. Špeciálny ještě je taký prístroj, že časovač. Jedno redstone zapojenie obvod 5x5 možno blokov a tada. Oh, co to je? Kde to jsem? Proč? Nechci tu být. To je východ. Tak. Takže to přesunu z opačné strany a musím zrušit žebřík. Tady bude píst. Ou, to jsem nechtěl. Kde ho mám? Kam šli písty? Ty jsi mi sebral píst? Já ne. Asi nemám. Asi dva. Jo? Mhm, tam za tebou. Jo. Zajímavé. Tam ne. Ne? Aha, tak kde bude potom rebrík? No právě, bude muset být někde jinde. No je vchod do strojovně a... Jau? Neubližuji Jau! Si. Jau! Co tu je hore? Aha, tu je to prekopané jaj. Pozerám, že v čom je háčik. To je prekopané, jej. Já jsem na to přišel a sám. Tak no, a takže to máme to. Dobré. Jej, zase jsem spadl. Všetko. Tak, to je takové chaotické, ale budíš. Kolik mám toho skla? Ještě nemám sklo, aha. Tak.
Takže tak. No, takže to můžeme v zásadě pustit a dělat zkoušky s časovačem, jak dlouho potřebujou. Z neznámého důvodu zbytek videa chybí, takže se omlouvám. Tam už asi 10 minut našeho pokusničení se správným nastavením časovače, aby je správně pomačkal. Takže bohužel chybí naše rozloučení, takže já se s vámi i za Playda teďka dodatečně při stříhání loučím. A asi v příštím díle už jenom ukážeme hotový výrobek. Tak se mějte.